Dobrý den, vítejte u obrazovek vaší regionální televize iVysočina.cz, začíná Polenský magazín. Přehled informací a zajímavostí z Polné nabízíme v pravidelném čase každý čtvrtek. Souhrn novinek z Polné startuje první reportáží. Konec června se stal pro žáky devátých tříd nezapomenutelným, když jim bylo v honosném prostředí Kunštátského sálu v Polné slavnostně předáno poslední vysvědčení a tím symbolicky ukončena jejich školní docházka. Sešli se nejen žáci, ale i jejich rodiče, učitelé a další hosté. A je to vždycky taková krásná chvíle, kdy deváté třídy společně s rodičema se loučí s polenskou školou. A myslím si, že je dobře, že toto se v podstatě dělá, ale vidět, že ty děti v devátých třídách nakonec mají oči slzy, jak se prostě těšili, aby byl konec školního roku, odcházeli, tak najednou, když se loučí, tak je něco, ví, že něco končí. Slavnostní atmosféru doplňoval kulturní program, který zahrnoval hudební vystoupení samotných žáků, čím se ještě více potrhla jedinečnost tohoto okamžiku. Každý rok loučícím se deváťákům hraju jako hudební doprovod a nacvičuju s nimi jejich písničky, takže rozhodně je to každý rok velmi emotivní, ale to zvlášť, protože jsem byla vlastně na tom druhém břehu třídního učitele a co si budeme říkat, je to dojemné pro obě strany. Já jsem skvělou třídu, takže na ně budu vzpomínat ráda, ale je mi jasné, že musí jít dál a prostě vždycky něco nového zase začíná. Žáci devátých tříd se vždy intenzivně připravují na slavnostní předání svého posledního vysvědčení. Škola se v posledních dnech jejich docházky snaží zajistit, aby tyto chvíle byly co nejpříjemnější a nezapomenutelné. My máme vlastně dvě loučení, jedno takové neoficiální ve škole, to proběhlo včera, kde se tam zpívá, kde se i tančilo. Bylo to spíš loučení i jako s žáky jiných ročníků, s celou školou, s učiteli a dneska to je formálnější, slavnostnější. A na tohle loučení se určitě připravuje každá třída, protože si připravuje originální speciální píseň, takže to vlastně už od září oni vymýšlí, oni se dohadují o tom, jaká to bude píseň, jaký ty slova si tam vyberou. A pak ke konci samozřejmě řeší i to, jak to probíhá, co si tam mají vzít na sebe, holky zejména, ale i kluci konec konců. A to je asi to, na co oni se těší a na co se připravují. Tímto slavnostním aktem se žáci definitivně rozloučili se základní školou a vstoupili do nové etapy svého života. Před nimi nyní stojí nové výzvy a možnosti. V historickém prostředí parkánu Polenského zámku se nachází jedinečná expozice dravců, která návštěvníkům nabízí pohled na sokolnictví, prastaré umění lovu s pomocí dravých ptáků. Vystavené dravce zde můžete spatřit v přirozeném prostředí voliéry, kde se mohou volně pohybovat, přičem jsou zajištěni chvatovými poutky pro svou bezpečnost i ochranu ostatních ptáků. Maky, Hedvika, Zuzanka, Barča a Luky jsou handicapovaní dravci ze záchranné stanice Pavlov. Jejich život ve volné přírodě by nebyl možný. A dravci z umělého odchovu, kteří jsou určeni k výcviku a ukázkám. Návštěva voliéry dravců je zážitkem z pozorování těchto majestátních ptáků. Sledujete Polenský magazín a novinkami z Polné zdaleka nekončíme. Naše zpravodajství můžete sledovat také na sociálních sítích, konkrétně na Facebooku iVysočina. Reportáže z Polné vysíláme i v našem zpravodajství v relaci Zprávy iVysočina. Tu naladíte každý všední den v celou hodinu. A my teď nabídneme další reportáž z Polné. Pátek 5. července v Polné budou k vidění retrokočárky. Třetí ročník srazu historických a retrokočárků opět nabídne ukázku, v čem vozily maminky svá dítka. Před třemi roky přišli za mnou manželé Hodovi s tímto nápadem, který jsem okamžitě podpořil. Ukázalo se, že to bylo dobře. Zahajujeme tady na hradní nádvoří, jde se průvodem na náměstí a tam se potom koná spousta takových módních přehlídek historických, další program pro děti. Je to takové nádherné odpoledne. Program začne již ve 13 hodin, kdy se na zámeckém nádvoří začnou sjíždět majitelé se svými skvosty. Ve 14 hodin všechny oficiálně přivítá starosta Polné Jindřich Skožďopole a průvodce poté vydá městem k Husovu náměstí. V parku bude
Přehlídka historických kostýmů z Brna od roku 1920 do roku 1960. Dále nás tam čeká výklad na mikrofon o kočárcích samotných, o jejich historii a budu tam já jako průvodce celou akcí s programem pro děti jako Kašpar Kuba. Potom, až celá akce skončí, tak je ještě připravená country hudba v městském pivovaře v Polné. Mezi desítkami nádherných vozů bude možné spatřit kočárky s okénky s velkými kovovými koly, nízké panenkovské povozy i další unikátní exempláře. V loňském roce tento vizuálně poutavý průvod tvořilo 106 kočárků. Přijďte se podívat na tuto jedinečnou akci a nechte se unést historickými skvosty projíždějící ulicemi Polné. V Polenském zámku se otevřela nová výstava věnovaná Františku Vackovi, umělci, vše umělovi a neúnavnému organizátorovi, který se se svým talentem a energií dotkl srdcí mnoha lidí v Polné i daleko za jejími hranicemi. Tato výstava je nejen vzpomínkou na nezapomenutelnou osobnost, ale také ochutnávkou jeho bohaté a rozmanité tvorby. To je výstava jednoho z nejvýznamnějších umělců Polenska, konce 20. a počátku nového milénia, vlastně tisíciletí. Co všechno za svůj život František Vacek vytvořil, to je prostě neuvěřitelný. Já jsem se vždycky ptal, kde na to bere čas. My jsme byli velcí přátelé. Podnikali jsme spolu řadu věcí pozoruhodných, zajímavých, výstižných a poučných pro polenské obyvatele. Například, představte si, my jsme jednou na jeho výzvu jezdili po lesích a vyhledávali jsme smrky, kde roste hlavní kmen do výšky asi 1-1,5 metru a pak se rozdvojuje, říká se tomu dvojáky. A ty jsme vyřezávali v lese, odvážili jsme je k dalšímu příteli Františka Vacka, k panu Horskému, který je zbavil kůry, nalakoval a tyto stojany potom se rozvěsily po Polné, právě na návrh Františka Vacka, na různá pamětihodná místa ke kostelu svaté Kateřiny, k hrobu Anežky Hrůzovy do Březiny a tak dále a tak dále. Udělali jsme k tomu tabulky s výstižným textem, aby turisté, kteří chodí po té naučné Pojmanově stezce a po té druhé naučné stezce, Klementově stezce, si mohli přečíst o těch památkách. Takovéhle on měl úžasné nápady. František Vacek se narodil 21. ledna 1941 v rodině obchodníka a od dětství projevoval nevšední nadání. Po vyučení a základní vojenské službě pracoval mnoho let jako zámečník, ale jeho skutečnou vášní byla umělecká tvorba a sběratelství. On byl schopný zapojit prostě do určité akce 20, 30, 40 lidí, to je neuvěřitelný. Dělal dobový kostýmy, pořádal různé kulturní společenské akce, turistické výpravy, pochody. Třeba to Žižkovo kolečko při Byslavi, toho se zúčastnila celá řada lidí. Prostě to byl nápad za nápadem a on tu Polnou bavil. Všichni ho tady uctívali a uznávali. O bohaté dílo Františka Vacka se s láskou stará jeho rodina. Pečují o jeho umělecké a sběratelské poklady. Díky jejich péči se mohou další generace těšit z jeho tvorby a inspirace. Těch věcí máme doopravdy hodně, jo, a všech si hrozně vážíme. Takže máme za prvý, mám rodinu, mám tři dcery a máme jí v domácnosti různě, takže obrazy jsou pověšené, dřevořezby jsou pověšené, potom třeba linority, grafiky a tohle to máme jakoby v zásuvkách roztříděné, uklizené, protože děda v tom byl, jako řeknu, nebo takhle, no, otec, já říkám děda, protože s těma vnoučatama jsme se všichni naučili říkat děda, takže děda byl v tomhle tom dost pečlivý, že měl samostatnou skříň na grafiky, samostatnou skříň na různé drobné skautské věci a takže v tom byl naštěstí děda velice, jakoby řeknu, pečlivej a já si myslím, že my v tom dostatečně pokračujeme. Výstava na Polenském zámku je jedinečnou příležitostí k prozkoumání bohaté a rozmanité tvorby Františka Vacka. Jeho díla a jeho vášeň prožívat jsou svědectvím o jeho výjimečném talentu a energii, která inspirovala a nadále inspiruje mnoho lidí.
Přehled informací Spolné jsme pro dnešek vyčerpali. Už za týden se na vás opět těšíme na viděnou. Jsme televize iVysočina.cz. Jsme rádi, že se díváte.